nic špatného. Třeba to řekl jen z neznalosti. Ale i to, co který si ze Slováků zašeptal paní Juráňové, mělo daleko k pravdě. Ještě nebyl konec všemu. Tři partizáni z Pralova, Antonín Ondrášek, Tomáš Heto a Leopold Štach, padli do zajetí při raním obkličování obce a teprve nyní je čekal poslední úsek jejich křížové cesty. Snad se jim mohlo zdát, že se nemusí ničeho obávat. Protektorátní dokumenty měly přece v pořádku. Zaskočila je však zloba maďarského důstojníka, který chtěl za každou cenu pomstít smrt svých spolubojovníků při přestřelce u Špéry. V Ondráškovi, Hetovi a Štachovi poznal účastníky této bojové akce. Usvědčil je, osobně týral a spolurozhodl pak o jejich osudu. U Špéry stálo tehdy několik jabloní. Spoutané odsouzence sem přivezli na nákladním autě. Kamil G. z jednotky Josef vše ostatní viděl z bezprostřední blízkosti. Když už jsme se vraceli, zastavila celá kolona kousek za Prlovem. Zahlédl jsem tam nějaké hroby a ohořelé auto. Možná to byla dokonce dvě auta. Maďarský důstojník stále týral tři už značně potlučené civilisty. Řekl nám, že tihle bandité se podíleli na zabití těch jeho kamarádů, co jsou tu pochováni. Potom Němci ty tři muže pověsili na větvích stromů a ještě jim nakonec stříleli do obličejů. Jednomu z nich dokonce provaz, na kterém visel, přestřelili, takže spadl na zem a museli ho znovu vytáhnout nahoru. Rovněž Václav K. přihlížel. Po skončení akce jsme jeli do Vizovic jinudy, než jsme ráno přijeli. Také jsme se chvíli zdrželi v místě, kde stála skupina německých důstojníků. Na stromě u cesty viseli dva muži. Další byl připraven k oběšení. Ale záměrně počkali, až naše auta dorazí a teprve pak toho člověka pověsili přímo před našima očima. Až potom jsme mohli pokračovat v cestě. Počet obětí po aktu msty u Špéry dosáhl čísla 21. 8 usedlostí hořelo či již dohořelo, ale ani osud těch zadržených občanů, kteří zůstali naživu, nebyl prost utrpení. Netušili, co se s nimi stane, a netušili především, jaký úděl stihl ty, kteří museli ve vesnici zůstat. Když nás někdy popolední seřadili a pod ozbrojeným dohledem vedli do Pozděchova, vzpomínal Jan Juráň, stále se cestou ptali, kde je v té vsi, kam jdeme, hřbitov. Smáli se tomu, jak nás mučí strachem. Cestou ozbrojená hlídka vyhrožovala, že kdyby někdo z nás uprchl, zastřelí za něho 20 jiných. Pak nás zahnali nejprve na zahradu Pozděchovského hostinského Pospíchala a když začalo pršet, tak nás, aby sami nezmokli, zavřeli do místní školy. Byly to strašné hodiny. Stále jsme museli myslet na to, co se děje v Prlově. Kolem 5 odpolední začala auta z vojáky odjíždět, ale předtím k nám jeden z důstojníků vedl řeč. Nyní prý došlo jen k potrestání přímých viníků, ale jestliže padne na Prlovském katastru ještě jeden jediný výstřel, přijedou znovu, vesnici srovnají se zemí a všechny pobijí. Ten, který nám tohle vykládal, byl asi 40-letý muž robustnější postavy. Byl oblečen do SS-manské uniformy a na očích měl brýle se žlutou obroučkou. Byl to ten, který se při výsleších v Ondráškově hospodě vydával za právníka. Překvapilo nás, že mluvil plynně česky. Pak nám konečně dali volnost. Při zpáteční cestě nás už nehlídali, ale po návratu do Prlova nastávalo bolestné setkání živých s mrtvými. Řádky nad jiné působivými to líčí Prlovská kronika. Kde kdo hledal své děti, známé, ale mnozí shledali jen ohořelé kosti svých drahých.
Ve vesnici vše páchlo kouřem a plačtivé počasí dodávalo zvláštní chmurnou kulisu hroznému divadlu. Kdo by si mohl představit pocit strašnější než proměna dcery, syna, otce, matky, přítele, druha? Ještě ráno zdravím oplývali a teď v 5 hodin, co z nich zbylo? Škváry a kus trupu. Kde má ruce? Odkrýváš popel. Hleď, zde je kost. Ach, to je snad noha. Ruce na popel schořely. O, chudák, jakou polohu zaujal. Hlavu mezi koleny nalézáš. Ach, to jistě zaživa cítil žár ohně a takhle chránil své dýchání. Pohleď zde. Kus svetru pod kusem hrudi. To je Tonda Juráňů. A kde je náš? Hledáš důkladně. Měl přece řemen skautský. Hledej sponku, knoflíky. Jen podle knoflíků poznáš člověka. U Ondrášku v čísle 77 marně hledáš Anu a Anešku. Schořeli úplně. Jedna sotva škole odrostla, druhá nedávno stala se manželkou. Dítě jí z rukou vyrvali, manžela pověsili. Slyšíš pláč sirotků. Adolfe Hitlere, Göringu, Franku, Hácho a ty, vládče Vatikánu. Pohleďte k žákům. 4 děcka tam u popela stojí, jak píšťali od varhan. Jen stařenka je vinek sobě. Nejstarší má 10 roků. Kde budeme spát? Blíží se noc a stojí stará matka, svou naději ztratila. Pohleď, zbyly po nich a z nich jen uhle. Tak žalovala nebi stojíce se sirotky v místech, kde nový dům v prach se proměnil. Málo kdo toho dne večeřel a málo kdo v noci spal. Nikdy není zaznamenáno, jak spali ti druzí. Ti, kteří zabíjeli a podpalovali. A nyní řešili formality. Z Pozděchova se do Prlova vrátil také starostův náměstek Antonín Surý. Na schodech Ondráškova hostince ho zadržel německý důstojník. Vyhrožoval a nařizoval. Obec je povinna okamžitě přerušit styky s bandity, jinak zmizí z povrchu země, řekl. Podle Surého doslova. A jako dodatečný trest musí prý Prlov během 24 hodin dodat do Vizovic 15 metrických centrů ječmene nebo ovsa. Tím už bylo vyřešeno vše. Komanda násilníků se mohla vrátit do Vizovic. Hlavní aktéři, SSáčtí specialisté z Jagdkommanda Ein und Reisig, kteří sídlili na zámku, nejprve zapili pochybné vítězství ukradenou slivovicí. Pak začali připravovat další akce, konkrétně třeba na Vařákových pasekách. Nedaleko od zámku, v areálu Vizovické školy, odpočívali v téže době muži z jednotky Josef a jejich svěřenci z kurzu pro slovenské dobrovolníky. Němečtí instruktoři pod vedením SS Oberscharführera inženýra Kurta Wernera Tutra byli zřejmě spokojeni. Škola krve, kterou tito mladíci absolvovali na ploštině a v Prlově jako přípravu na zamýšlenou záškodnickou činnost v týlu sovětské armády, se zdála být užitečným vkladem pro budoucnost. S otevřeností, při níž až mrazí, o tom řekl Václav K. Uskutečnilo se několikeré důkladné vyhodnocení. Hovořilo se o tom, že věc se povedla. V souvislosti s Prlovem byla od velitelů a instruktorů ceněna naše průzkumná práce, přičemž těm, kteří usvědčili dívku Marii a stolaře z Bratřejova, bylo jmenovitě vysloveno obzvlášť pozitivní ohodnocení. Lze k tomu cokoliv dodat?